Takže čau a vítejte u dnešního videa. A dnešní video bude teda asi v občím takovým lese. Já jsem teďka točila asi před několika hodinami, že jsme jako vlog z dia. No tak my jsme šli a zabludili jsme v lese, už tady jdeme asi 2 hodiny a už jsme konečně našli nějakou cestu a tady inteligentní mě teda jako našel a ono tady je pořád, on tam byla hromada ledu. My jsme přišli, jak my jsme tam přišli a tata říká, jdeme tam, tak my jsme tam šli a potom tady vidí, co se stalo. No a potom si říkal, jako kdo to takhle vymyslel, no a já s bráchou mu říkáme ty. No, tak jako my jsme ještě šli a táta, ten se chytil normálně vlastně jako ty prostě jako větvičky a spadlo. Stejně jako teďka tady Bráška, on se normálně takhle chytl takhle větve a ono se to zlomilo. Takže jako to bylo fakt náročný. A já jsem si fakt jako trošku ucvrkla, protože to bylo fakt hrozný. A musela jsem jí teda, musela jí čůrat, bylo to tam fakt hrozný. Už tam pořád jsme padali a bylo to teda fakt hrozný. A to jako už jsme našli nějakou cestu, ale zdaleka to tady teda fakt nevypadá, že by to vedlo teda domů. A já jsem tátu říkala, otočíme se a jdeme domů. A táta říká, ne, my jdeme. A potom si říká, jako kdo to vymyslel. A teda jako tady ještě nevypadá, že bychom byli fakt jako ještě tady. Mě tady teda jako dost sněhu. Jako fakt doopravdy. Prostě je to tady hrozný. A hlavně ani takhle. Takže je to hrozný. A teda, jako vám teda povykládá, jak to všechno bylo. Normální krásný výlet. No jasně, takže prostě jako pro mě to nebyl krásný výlet. Jako bylo to hrozně hezky, zažili jsme hodně dobrodružství, ale vlastně to, co se nám stalo s tím ledem, to bylo jako fakt hrozný. Teďka jdeme lesem a stále pořád se mi tady takové loužičky, prostě loužička, že jo. A z té dia jsme si dělali ještě krásné fotky. A když jsme teďka jako v tom lese, tak by jsem si mohla taky dělat nějaký. Prostě jako hezky, ale prostě. Tady něco je, nějaký pole tady je takhle. Co? A zkrátili bychom si jako odejít, no. No tak bratránek chce tady, bratříček, 3 kilometry. Nech toho si tady normálně taky nějaký přelíš něco elektrického, vůbec nevím.
A je to fakt hrozný a jako... Vy si tady teď jako trošku... Děláte si jako ze mě srandu? Ne. To je neskutečný. Jako vážně? Tak, táčka na se přehodí. 3, 2, 1. 1. A teďka tačka. Teda. Ono to nebolelo. Ale to není zaplá. Tak už jsme se teda... Tady se Jsme dobře, tady že? na nějakým poli. Ne, tady pěstují bejky, chovají. Chovají nebo chovali? Dívej, Chovají. podlohy, vole, hlavně. Fuj! Jsou ty hovna velké. Je to teda dost hový, ne? A já se musím dávat pozor na cestu, takže teda papa. Takže budou teda 2 vlogy z tady tohohle. A je tady za fakt dost hojinek, nebudu vám to ukazovat, protože to fakt nechutný. Takže se vám teda ozvu, až odsud teda půjdeme, až odsud budeme, až odtud vypadneme, protože to tady je fakt hrozný. Tak teda čauky.